V dnešním videonávodu si upleteme overall pro miminko. Budeme plést z přízy značky Schachenmayr, Bravo, Rychle a Snadno. Barva je krémová bílá. Overallek je pletený beze švů a plete se velmi jednoduše. Začínáme kapucí. Doporučená velikost jehlic je 5 až 6 mm. Já pletu volně, takže budu plést na jehlicích číslo 4. Začínáme kapucí, nabereme si 59 ok plus 2 krajová, dohromady 61 ok. Máme nabráno 61 ok a teď budeme plést do výše 4 cm vroubkovým vzorem. To znamená všechny řady hladce. Krajové oko sejmu a pletu hladce. Poslední krajové oko pleteme vždy obratce. Druhá řada. První krajové oko vždycky sejmeme a poslední pleteme obratce. A další řadu pleteme zase hladce vroubkovým vzorem. A takhle pleteme všechny řady až do výše 4 cm. Máme upleteny 4 cm kraje kapucky. A teď upleteme 6 řad lícovým žerzejem. To znamená v lícové straně hladce, na rubové straně pleteme obratce. První oko vždycky sejmeme a poslední oko pleteme obratce. Upletli jsme 6 řad lícovým žerzejem. A budeme pokračovat bublinkovým vzorem. Krajové oko sejmu a upletu 2 oka hladce. Jedno, dvě. Bublinkový vzor pokračuje. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vpíchnu do 6. očka jehlici, naberu, protáhnu, očko z jehlice spustím a takhle ho rozpustím. 3 hladce. 1, 2, 3. Upleteme bublinku. 1, 2, 3, 4, 5. Do 6. oka vpíchnu jehlici. Protáhnu, očko spustím a takovým způsobem jej rozpustím. A znovu 3 hladce. 2, 3. Pleteme bublinku. 1, 2, 3, 4, 5. Do 6. oka vpíchnu jehlici, protáhnu přízy
Očko z jehlice spustím a takovým způsobem jej rozpustím. A znovu tři hladce. Jedna, dvě, tři. Teď bublinka. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest. Vypíchnu, protáhnu, spustím a rozpustím. Tři hladce. Jedna, dvě, tři. Tak a takhle budeme pokračovat do konce řady. Dostali jsme se na konec řady. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest. Spustíme. Upleteme tři hladce. Jedna, dvě, tři. Dvě, tři, čtyři, pět, šest. A rozpustíme. A krajové oko pleteme obratce. Tak, bublinky si vždycky potom upravíme. Otočíme. A další řadu pleteme obratce. Krajové oko sejmu a všechna oka pletu obratce. Pletli jsme řadu obratce a teď budeme zase plést šest řad lícovým žerzejem. To znamená lícová strana hladce, rubová strana obratce. První krajové oko vždycky sejmu a poslední krajové pletu obratce. Šest řad lícovým žerzejem máme upleteno. A teď budeme pokračovat bublinkovým vzorem. Vždycky tady to spouštěné oko je taková dírečka. Tak to je prostřední v těch třech, které pleteme hladce. Krajové oko sejmu. Odpočítám šest oček. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest. Vypíchnu. Vytáhnu. Spustíme. Spustím. A rozpustím očko. Teď upleteme zase tři oka hladce. Jedna, dvě, tři.
Spouštěné oko vždycky vychází do prostřed předchozí bublinky. 1, 2, 3, 4, 5, 6 odpočítám. Protáhnu. Spustím. A očko rozpustím. Tři oka hladce. A zase šest oček odpočítám. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Protáhnu. Spustím. A rozpustím. Tři oka hladce. A pletu do konce řady stejně. Takhle nám bublinky vychází vždycky mezi sebou. Další řadu bublinek máme hotových. Teď rubovou stranu budeme plést obratce. A dál budeme plést stejným způsobem 11 až 12 cm do výšky. To znamená, vždycky uděláme 6 řád lícovým žerzejem. To je lícová strana hladce, rubová strana obratce a bublinky, aby se nám tady takto střídaly. Vždycky se spouští prostřední oko bublinky. Vždycky se spouští to prostřední očko na bublince. Takže tímto způsobem pokračujeme do výšky 11 až 12 cm. Bublinkovým vzorem jsme upletli 4 opakování vzorku a to nám dělá 12 cm. Teď budeme pokračovat ve formování kapuce. Oka jsem rozpočítala následujícím způsobem. Z pravé strany odpočítám 20 ok, zavěsila jsem marker. Z levé strany taky 20 ok, marker a uprostřed zůstává 21 ok. Protože budeme ubírat, tak tady jsem si rozdělila očka následovně. 1, 2, 3, 4 a zavěsila marker. 3, 3, 3, 3. Celkem bude 1, 2, 3, 4, 5krát ubírání. Takže z každé strany uberu po 5 očkách, to je dohromady 10, takže nám zůstane uprostřed 11 ok. Teď budeme plést hladce. Tedy po tento marker. Krajové oko sejmu a pletu do druhého markeru hladce. Dvacet oček. Marker si přesunu. Teď prostředních 21. Tak před druhým markerem jsme si nechali jedno očko. Přendáme ho na druhou jehlici. Marker shodíme. Vrátíme zpět a dvě očka spleteme dohromady. Tak, to je první ubrání. Marker si můžete dát zpátky, nebo ani nemusíte, protože stejně to ubírání bude vidět. Práci si otočíme. První oko sejmu a pleteme obratce.
Došli jsme až k markru. Očko si přehodíme, marker můžeme shodit. Vrátíme zpět na jehlici. A spleteme dvě oka obratce. Znovu si práci obrátíme. A pleteme zase stejným způsobem hladce. První oko sejmu a pletu hladce až k markru. Tak, dopletli jsme k markru. Jedno očko si zase přesuneme na pravou jehlici. Marker můžeme shodit, vrátíme zpět a dvě oka spleteme hladce. Tímto způsobem budeme pokračovat, až dojdeme tady k tomuto markeru. Dopletli jsme do markeru a budeme pokračovat s ubíráním. První oko sejmu, dvě oka spletu hladce za zadní nitku a další pletu hladce, poslední tři oka před markerem si nechám na ubírání. Tři oka si nechám. A upletu je takovým způsobem. Dvě oka si přendáme na pravou jehlici a otočíme. A spleteme takhle ze zadu za přední nitku. Aby ten náklon byl tady takhle hezky vpravo. Tak tady máme náklon vlevo a tady budeme mít s převrácenými očky náklon vpravo. Další očko si přendám, shodím marker a tahle dvě oka si spletu hladce. Teď budeme pokračovat předešlým způsobem. Krajové oko sejmu a pletu obratce. Dvě oka spletu. Otočíme. Krajové oko sejmu. Pletu hladce. Tady pletu způsobem obyčejným, neubírám, otočím.
okrajové oko sejmu, pleteme obratce, dvě oka spletu, otočím krajové sejmu, pletu hladce, tady jsme zase došli do markeru, tak tady ještě spleteme dvě oka obyčejným způsobem za zadní nitku. Otočíme. Krajové sejmu, pletu obratce. Pletu obratce. A tady budeme zase ubírat. Krajové sejmu. A dvě oka spletu hladce za zadní nitku. Aby jsme měli náklon vlevo. Pleteme hladce a před markerem necháme tři oka na ubrání. Máme tady marker a tři oka před ním. Abychom měli hezký náklon vpravo, tak musíme očka přetočit. Sejmeme je na pravou jehlici a takovým způsobem je přetočíme. Upleteme je hladce za přední nitku. Takovým způsobem. Očko sejmeme, marker spustíme, vrátíme zpět a upleteme hladce. A tímto způsobem budeme pokračovat do konce, až nám uprostřed zůstane 11 ok. Kapucku máme hotovou, takhle ze zadu. Uprostřed nám zůstalo 11 oček. Tak tady jsem přízi ustřihla.
To už tady nebudeme potřebovat. A teď si nabereme očka na pokračování overálku. Nabírat budeme tímto způsobem. Z jedné strany. Budeme nabírat očka. Ze zadu. Dvě. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. Jedenáct. 12, 13, 14, 15, 16, tady 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Tak máme tady 22 oček nabraných. Otočíme. A z druhé strany budeme nabírat taky 22 oček. Ale protože máme kapucku obrácenou teď rubové strany, tak nebudeme nabírat tady ze zadu, ale teď budeme nabírat přední očka. Jedna. Dvě. Sakra. Tři. Nabrali jsme dohromady 44 ok plus 11 uprostřed, to je dohromady 55. Tuhle řadu budeme plést celou hladce s tím, že rovnoměrně ubereme 13 ok, abychom na jehlicích měli 42 ok. Takže budeme plést hladce, tady připlítám novou vlnu. Jedna, dvě, tři, čtyři, tady můžu dvě splést, pět a šest. Takže jedno oko jsem spletla. Jedno oko je ubráno. Takže teď ještě 12 oček do konce rovnoměrně. Pleteme hladce. Tady můžeme dvě splést. Tady dvě spleteme dohromady. Budeme rovnoměrně splétat dvě oka, abychom na konci řady měli výsledný počet ok 44. Následující řadu budeme plést obrace. První krajové oko vždycky sejmu a ostatních šest budu plést vždycky hladce z lícové i z rubové strany. Dál budu pokračovat obrace. Tak dopletu do lemu obrace
Dopletli jsme řadu obratce a posledních 6 ok v lemu budeme plést hladce. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Poslední krajové oko obratce. Následující řadu budeme plést všechna oka hladce. Jen krajové sejmu, všechna hladce a poslední krajové oko u pletu obratce. Potom práci otočím a budu plést sejmu, 6 hladce, všechna obratce, 6 hladce a krajové obratce. Takže sejmu, lem bude 6 oček hladce, a dále do konce řady zase hladce. Upletla jsem řadu hladce. A další řada bude obratce. S tím, že lem vždycky pleteme takhle. Takovým způsobem sejmu. 6 ok hladce. Šest, dva, čtyři, šest a zbytek obratce. Tak obratce až do dalšího lemu, který opět budeme plést hladce a poslední krajové oko obratce. Budeme plést rukávy, zadní část a přední část. Oddělila jsem si oka. Takže krajové oko. 2, 4, 6, 8 oček. 2 oka rozdělené markerem na raglán. 4 očka na rukáv. 2 očka rozdělená markerem na raglán. 2, 4, 6, 8. 10 oček na zadní část. 2 očka rozdělená markerem na raglán. 4 očka na rukáv. 2 očka rozdělená markerem na raglán. A 2, 4, 6, 8 plus 1 oko krajové. V této další řadě budeme přidávat oka. Krajové oko jsem sejmula, 2, 4, 6 ok hladce, další 2 hladce a došli jsme do raglánu. Tady podeberu a naberu na jehlici. A takovým způsobem ze zadu přidám jedno oko. Další už bude hladce. Přendám marker, hladce a tady nabereme ze zadu. A taky za zadní nitku upleteme. Čtyři oka hladce. Nahodíme zepředu.
kapuce. Přesuneme marker hladce. Nahodíme ze zadu a pleteme za zadní nitku. Teď bude 10 oček hladce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zase jsme došli k raglánu. Nahodíme ze předu. A upleteme hladce za přední nitku. Hladce. Přesuneme marker. Hladce. Nabereme ze zadu a upleteme za zadní nitku. Teď budou 4 hladce. 1, 2, 3, 4. Teď se mi tady udělal nějaký úzel. Zase jsme došli k raglánu. Nabereme ze předu a hladce upleteme za přední nitku. Jedno oko hladce. Přesunu marker. Jedno oko hladce. Naberu ze zadu a upletu za zadní nitku. Dvě oka hladce. Šest hladce. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a krajové oko obratce. Otočíme. A tuhle řadu až na lem, který budeme plést vždycky hladce, pleteme obratce. To znamená krajové oko sejmu, 6 ok hladce, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ok hladce. Zbývající oka obratce. Marker si přesunu. A takhle pletu až do konce řady, kde zase posledních 6 ok budu plést hladce a krajové obratce. V následující řadě si upleteme dírku pro knoflíček. Tady jsem už upletla krajové oko je sejmuté a 6 oček je hladce pro lem. Přidávat budeme stejně jak v předešlé řadě. Hladce.
Jedno očko před markrem si necháme. Nahodíme ze předu. A pleteme hladce za přední nit. Jedno oko hladce. Marker si přendám. Jedno oko hladce. Nahodím si zezadu. A upletu hladce za zadní nitku. Teď bude hladce. Nahodím si ze předu. A pletu hladce za přední nit. Jedno oko hladce. Marker si přendám. Jedno oko hladce. Nahodím si zezadu. A upletu hladce za zadní nitku. Teď budeme plést zase hladce. Naberu ze předu. Upletu hladce za přední nitku. Hladce. Přendám marker. Hladce. Naberu ze zadu. Pletu hladce za zadní nitku. Dále pletu hladce. Nabereme vepředu. Hladce. Hladce. Nabereme zezadu a zezadu hladce za zadní nitku. Tak tady máme 6 oček lemů, 2, 4, 6. A dírku upleteme následovně. Jedno oko hladce.
2 oka spletu hladce. Teď si 2 očka takovým způsobem nahodím. A zase 2 oka spletu hladce. Hladce. A krajové oko obrace. Otočíme. A následující řadu pleteme obratce až na lem, který budeme plést hladce. Krajové oko sejmu a pletu všechna oka v lemu hladce. 2. Čtyři, pět, šest. A tady se nám už objevila dírečka na knoflík. Do konce řady budeme plást obratce. Jen 6 ok v lemu budeme plést hladce a krajové oko obratce. Další řady budeme plést stejně, jako jsme přidávali tady v těchto dvou řadách. Dírečky si uděláte podle sebe, v jaké vzdálenosti se vám budou líbit hodit. Vždycky v té raglanové linii se budou očka přidávat stejným způsobem, jako jsme to dělali v těch řadách předtím. Budeme plést a přidávat až do výšky 12 cm. Takže v lícových řadách budeme plést hladce. U raglanu vždycky přidáváme jedno oko a jedno oko z každé strany markru. Lem pleteme vždy hladce, krajové oko první sejmeme a poslední krajové pleteme obratce. Po rubové straně potom pleteme všechna oka obratce, jen v lemu 6 oček pleteme vždycky hladce. 12 cm raglánu máme upleteno. Měříme to tady od prvního přidání, 12 cm, od kapuce. Když měříme přímo od kapucky, tak je to 13. A teď budeme pokračovat tímto způsobem. Upleteme 6 ok hladce lemu, levý přední díl upleteme hladce, až tady po marker. Tahle oka, která máme na rukáv, si předěláme na pomocnou jehlici. Já tady mám na to takové zavírací špendlíky. Dále budeme pokračovat zadním dílem, na kterém budeme plést 4 řady lícovým vzorem. To znamená hladce, obratce, hladce, obratce. Krajové oko sejmu.
6 oklemů hladce. Dále do konce levého předního dílu hladce až po marker. Dopleteme hladce až do markru. Markr můžeme odložit. Všechna oka rukávku až po marker si předěláme na pomocnou jehlici, nebo já mám takový spínací špendlík. Pletla jsem řadu hladce na levém předním dílu po marker. Oka rukávu jsem přendala na spínací špendlík, nebo můžete si to přendat na pomocnou jehlici, na vlnu, jak jste zvyklí. A teď budeme plést 4 řady lícovým vzorem zadní část overálku. Vezmeme si na to vlnu z druhého klubíčka. Tady z prvního klubíčka necháme bokem. Takže pleteme zadní díl. První řada bude celá hladce, jen poslední krajové oko před markrem obratce. Markr můžeme shodit, už ho nebudeme potřebovat. Teď si práci otočíme. Krajové oko sejmu. A pletu až do konce řady obratce. Tak tohle bude druhá řada. Pak ještě upletu jednu řadu hladce a druhou obratce.
Upletla jsem 4 řady lícovým žerzejem. Tady přízi odstříhnu, to už nebudu potřebovat. Teď už budeme pokračovat v celku. Na každém předním díle si přidáme 2 oka. To znamená na levém 2 oka. Rukávek máme na pomocném spínacím špendlíku a pokračujeme zadním dílem. Tak 2 oka jsme přidali. Trochu se mi to tady povolilo. Pokračujeme hladce, zadní díl. Pleteme hladce až k rukávku. K rukávku a ten si znovu nabereme na pomocnou jehlici. Zadní díl jsem dopletla hladce a oka rukávku nabrala na spínací špendlík. Teď si ještě naberu další 2 oka. Přidáme 2 oka a pleteme pravý přední díl hladce. Šest oček hladce na lem. 2, 3, 4, 5, 6 a krajové oko obratce. Dírečky na knoflíky dělám co 5 cm. To znamená, že budou až v další, že dírku budeme dělat až v další lícové řadě. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Následující řadu pleteme obratce. Jen 6 ok v lemu, pleteme hladce. Krajové sejmu a pletu 6 ok hladce. 3, 4, 5, 6 a ostatní zbylá oka pletu obratce až k levému přednímu dílu, kde v lemu zase bude 6 ok hladce a krajové oko obratce. Takže tímto způsobem pletu do konce řady. Dále budeme pokračovat lícovým žerzejem, kdy upleteme 3 řady. To znamená řadu hladce, řadu obratce a řadu hladce. Nesmíme zapomenout vyplétat dírky pro knoflíčky. Upletla jsem 3 řady lícovým žerzejem, řadu hladce, obratce, hladce. Tady už je 5 cm další dírečka. A následující řadu budeme plést hladce. Z rubové strany a pleteme až do konce hladce.
Tady máme lem, ten je hladce vždycky 6 oček, 1, 2, tady je dírka, 3, 4, 5, 6, 6 oček na lem hladce a teď až do konce řady pleteme hladce. Dopleteme do konce řady hladce a pokračovat budeme bublinkovým vzorem. Upletli jsme 3 řady lícovým žerzejem, to znamená řadu hladce, obratce, hladce. Čtvrtou řadu jsme upletli také hladce z rubové strany. Bude nám dělat takovou dělící linii. A teď budu pokračovat bublinkovým vzorem. Bublinkový vzor už známe z kapucky. Budeme plést 6 řad lícovým žerzejem. Potom budeme plést 3 oka hladce a 4. oko budeme spouštět. Plést budeme do výšky 26 cm. Tak máme 13. Plést budeme do výšky 26 cm. 13 cm už máme upleteno, tak ještě 13 cm bublinkovým vzorem. Mám upleteno 6 řad lícovým žerzejem od dělící linie. A teď si ještě připomeneme bublinkový vzor. Pleteme zapínací lem, jedno oko sejmu a 6 ok pletu hladce. 2, 3, 4, 5, 6. Dále pokračujeme bublinkovým vzorem. 3 oka hladce. 6 oček. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vpíchneme jehlici. Vytáhneme přízi. Spustíme oko. A rozpustíme. Další 3 oka opleteme hladce. Jedna, dvě, tři. Zase si odpočítáme 6. očko. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vpíchnu, vytáhnu, spustím a rozpustím. 3 oka hladce. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest. Vytáhnu, spustím. Pustím 3 oka hladce. Bublinkovým vzorem pokračujeme do konce řady. Na konci řady zase upleteme 6 ok hladce na zapínací lem. Nezapomínáme vyplétat dírky na knoflíčky. A pleteme až do výše 26 cm.
odsud až do výše 26 cm. Další řada bude řada obratce, všechna oka obratce. A pak znovu budeme plést 6 řad lícovým žerzejem, bublinky, řada obratce. A tak, jak už jsme dělali na kapuci. Mám upleteno 26 cm. Pokračovat budeme tím, že si spleteme tady dohromady lem. Dírečky samozřejmě budeme mít nahoře při splétání. Lem si hezky spleteme a budeme pokračovat už jen v kruhových řadách. Spletat budeme následovně. Oka lemu si přendáme na pomocnou jehlici. Přiložíme na sebe. A budeme nabírat takhle hezky ze zadu. Protáhnu. Protáhnu. Stáhnu. Druhé. Třetí. Čtvrté. Páté. Šesté. A poslední bylo krajové, sedmé. Tak, lem máme spletený. Teď pro pokračování a upletení rozkroku si práci rozdělíme. A sice odpočítám 3 očka z pravé strany, 3 očka z levé strany a uprostředního si dám marker z jedné strany. Z druhé strany. Taktéž si vypočítám polovinu zadního dílu. To znamená, spočítám si všechna očka a prostřední si označím taky markerem, tak jak tady, aby to byla přesná polovina. Mně vyšlo 87 oček, takže 43 z jedné strany, 43 z druhé strany. A u toho posledního jsem si oddělila markerem. Tady budu přidávat pro rozkrok. Taktéž budeme přidávat tady. A pleteme první kruhovou řadu hladce.
budeme plést hladce, až se dostaneme tady k markru, kde budeme přidávat. Dopletli jsme řadu k markru a teď budeme přidávat na rozkrok. Přidává se stejným způsobem jako u raglánu. Markr si přehodím. Naberu si očko zepředu. A upletu hladce. Další oko upletu hladce. Nahodím zezadu. A upletu za zadní nitku. Mám očka 3. Markr si přehodím. A pletu zase po kruhu hladce. Až k markru na zadním díle. Došli jsme k markrům na zadním díle. Přehodím a přidám. Nahodím si zepředu, upletu hladce. Tady se mi to nějak zašmodrchalo. Pletu hladce. Hladce. Nahodím zezadu. Pletu za zadní nitku. Je to stejné jako u raglánu. Mám 3 očka. A pletu hladce. Další řada bude hladce bez nahazování. Nahazovat budeme vždycky ob řadu. To znamená, jednu řadu nahodíme, jednu upleteme hladce, jednu nahodíme. Nahazovat budeme do té doby, dokud nebudeme mít tady mezi markry 7 oček. A v 6. řadě nesmíme zapomenout udělat bublinky. Teď budu plést 6. kruhovou řadu a na této řadě vám ukážu ještě, jak se přidávají očka pro rozkrok. Tak došla jsem do 6. řady, přehodím markr nahodím si přízi zepředu a zepředu upletu hladce. Dvě, tři, čtyři, pět, šest. Nahodím si přízi zezadu a zezadu upletu hladce. Tak a pro rozkrok mám nabraných 7 oček. Teď ještě dopletu 7. kruhovou řadu hladce. V zadním díle taky ještě přidám 2 očka a v další řadě budu dělat bublinky. Máme dopletenou 6. kruhovou řadu. Na rozkrok máme z obou stran přidáno 7 oček. 2, 4, 6, 7. Teď budeme po kruhu pokračovat bublinkovým vzorem. Kdybyste nevěděli, jestli bublinky skládáte správně nad sebe, tak se můžete podívat. Tady je vždycky taková dírečka. To je to spouštěné oko.
A to spouštěné oko vždycky patří mezi ty tři hladce upletené. To znamená, že tady mám spouštěné oko, takže to bude prostřední oko těch tří hladce upletených. 1, 2, 3. Tady budu spouštět. To znamená, že ta dvě oka upletu hladce. Tohle očko budu spouštět, takže si odpočítám 6 oček dolů. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vpíchnu. Protáhnu. Spustím. A rozpustím. A teď tři oka hladce. 1, tohle bude prostřední. 1, 2, 3. A zase odpočítám 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vpíchnu. Protáhnu. A spustím. Takhle rozpustím. Tři hladce, kdy s dírečkou je uprostřed, spouštěné oko je uprostřed. A pletu až do konce řady bublinkovým vzorem. Teď budeme pokračovat pletením nohaviček. Můžete je plést dohromady, to znamená obě nohavičky najednou. Já vám v tomto návodu ukážu postupně jednu a potom druhou. Tady jsem si na spínací špendlík oddělala 7 oček předního rozkroku. Tady je 7 oček zadního. Na tento pomocný špendlík jsem si dala oka z druhé nohavičky. Plést budeme bublinkovým vzorem. Dopleteme do konce, nohavičky spojíme a budeme plést 10 cm bublinkovým vzorkem. To znamená řadu hladce, 6 kruhových řad hladce a v 7. vyplétáme bublinky. A tak budeme pokračovat až do výše 10 cm. Poté budeme oka ubírat a budeme plést pružný lem. Dopletli jsme jednu kruhovou řadu na nohavičce a budeme pokračovat. Spojíme tady tyto dvě. Takhle spojíme a pokračujeme po kruhu bublinkovým vzorem. Máme upletenou jednu nohavičku do výšky 10 cm. Teď budeme plést pružný lem jedno na jedno, to znamená jedno hladce, jedno obratce. S tím, že v této řadě budeme očka ujímat, tak aby nám na jehlicích zbyl počet ok 34. Pružného lemu upleteme ještě 10 cm. Po 10 cm ukončíme obyčejným způsobem a pleteme druhou nohavičku stejným způsobem jako první. Na nohavičku mi vyšla 1, 2, 3, 4, 5krát opakování bublinkového vzorku. Pak řada hladce. Teď budeme plést lém pružným vzorem a budeme ujímat očka. Ukážu, jakým způsobem. Hladce. Obratce, hladce, obratce a dvě očka spleteme dohromady. Ujímat budeme rovnoměrně. Mně vychází na ujmutí 8 oček. Mám ujmuto a touto řadou už začínám plést pružný lem. To znamená oko hladce, oko obratce a
Pletu do výšky 10 cm. Tak pružným lemem do výšky 10 cm. 10 cm pružného lemu je upleteno. Teď si uzavřeme očka. Uzavírat budeme hladce. Upletu hladce. Hladce. A přetáhnu očko. Hladce. Tímto způsobem uzavřu všechna očka. Jedna nohavička je hotová. 10 cm lem, který se potom takhle přehne. Druhou nohavičku budeme plést stejným způsobem, jak tu první. To znamená, tahle všechna očka si přetáhnu na kruhové jehlice a budu plést kruhovými řadami, bublinkovým vzorem, zase až do lemu, to znamená do výšky 10 cm. Vychází to na 1, 2, 3, 4, 5 opakování bublinkového vzorku, potom 10 cm lem a dále potom budeme pokračovat rukávky. Takže pleteme stejně, levou i pravou. Teď budeme plést rukávek, který se plete jenom lícovým žerzejem. Budeme celkem 4x ubírat a zakončíme spodním lemem. Očka jsem si s pomocného spínacího špendlíku přetáhla zpět na jehlice. A naberu si takovým způsobem. Na zadní díl si naberu 3 očka. K zadnímu dílu si přidám 3 očka. Tři. Tady uprostřed v podpaží 2. A na předním dílu také 2 naberu. Naberu také 2. Tři očka s pomocné jehlice přendám na jehlici předního dílu. A 4 očka s pomocné jehlice si přidám na jehlici k zadnímu dílu. Pleteme lícovým žerzejem 25 řad. V 8. řadě budeme ubírat.
Asi si očka si přetočím a pletu po předním díle. Jedna, dvě. A třetí, co jsem přidala, s prvním spletu dohromady. Pletu hladce. Pletu hladce až na konec řady. Kde budeme taky jedno oko splétat. A dopletli jsme do konce kruhové řady, jsme na zadním díle. A tady zase první a poslední oko spleteme. Tady si očka přetočím, aby nebyly překřížené. Tohle byla druhá řada. Pletu 8 řad a v 8 budeme zase oka ubírat. V 8 řadě budeme ujímat. Jedno oko hladce a dvě spleteme hladce. Pleteme hladce do konce kruhové řady a na konci budeme zase dvě očka splétat dohromady. Tady nám tři očka, dvě si převrátíme, aby nebyly překřížené a spleteme hladce. Poslední oko hladce. Upleteme si 26 řad lícovým žerzejem, to znamená, budeme plést v kruhových řadách jenom hladce. A čtyřikrát budeme ujímat v první řadě, pak v 8. řadě, v 16. a v 25. Rukávek zakončíme pružným lemem do výše 10 cm. Lem pleteme pružným vzorem, hladce obratce, hladce obratce. Rukávek máme opletený. Je tady 1, 2, 3, 4 ujmutí. A upletla jsem 10 cm pružného lemu. Druhý rukávek budeme plést úplně stejně. Nabereme si oka na jehlice, dole přidáme, tak jak v tom rukávku předtím, a zakončíme 10 cm lemem pružného vzoru. To je oko hladce, oko obratce. Tento rukávek budeme plést vlastně jenom opačným směrem, jinak úplně stejně. Jediný kousek, který budeme sešívat, je mezi nožkama. Takže jsem si ze spínacích špendlíků nabrala očka zpět na jehlice a budeme je sešívat. Nabereme si tady očku tak, aby jsme tam neměli dírečku. A takovým způsobem cikcak budeme sešívat.
Overálek máme hotový, teď zbývají ještě přišít knoflíčky. Doufám, že se vám bude líbit a návod na něj vám přijde srozumitelný.